Studuj strojárnu v Brně a posun svět dál jako Milan Poláček. Na strojárně využil příležitost a přes Erasmus jel do Dánska. Tam měl možnost zapojit se do místního týmu Formula Student. A jako jeden z pilotů se zúčastnil závodů na proslulém okruhu Silverstone ve Velké Británii. Nabitý energií se po návratu rozhodl s kamarády rozjet projekt Formula Student i na strojárně. Vymýšlí, navrhují, vyrábí a výsledkem tvrdé práce je skutečná Formule Dragon 1. Jako čerstvý absolvent nastoupil do Škody Motorsport, kde se věnoval kreslení a designu, ale brzy přešel do testovacího týmu. Po čase míří do světa mezinárodní rally. V Anglii a později ve Finsku se stará o vozy mistrů světa. Posádky týmů potřebují rychlá, spolehlivá auta. A právě to je role Milana, který nyní vede vývoj nové generace rally vozů. Studentská formule může být start i tvého rozjezdu. Připoj se k nám a k našim absolventům. Studuj strojárnu.cz